Dámy a pánové, v dnešním videu vzpomíná top 10 nejvíc tryhard skinů ve Fortniteu. Jsem zvědavý, jak se mnou budete souhlasit. Vybral jsem fakt asi ty nejluxusnější tryhard skiny, které se nejvíc aktuálně používají. Jestli se vám dejko bude líbit, budu rád, že hodíte like a odběr se zvonečkem, jestli ještě nemáte. Budu rád, že v komentáři, že tak napíšete váš tryhard skin, nebo jak byste tady tu třeba top 10 vyposkládali. A nebudu to zdržovat, pojďme se na tady tu top 10 tryhard skinů podívat. Na 10. místo jsem dal skin Dynamo. Dynamo beru stále jako tryhard skin, co se už trošku míň, ale myslím si, že stále to je do té top 10 bych to dal, na to konkrétně 10. místo. Tenhle ten skin byl dokonce v shopu pár dní zpět. Je to modrá rarita, takže stojí 12 V-Bucksů, vyšel v chapter 1 v sezóně 5. A jestli se nemýlím, tak to je ikonický skin právě k Mitrovi. Na 9. místě jsem dal fotbalistky. Všechny fotbalistky, které ve Fortniteu jsou, jsou různý. Máš fotbalistky od Fortniteu originální, pak máš pouze, dá se říct, fotbalistky s týmama, teda originální. Máš jedny fotbalistky pouze s vlajkama a pak máš fotbalistky s různýma týmama, takže bych to takhle bral. Koho by zajímalo, fotbalistky s týmama byly cca 220 dní zpátky v shopu. Jsou to skiny z Chapter 2 v sezóně 5 vyšly a teď ty skiny už tak stojí 1500, což to je epická rarita, a kdybyste si chtěli koupit fotbalistky se státama, tak ty stojí už tak 1200 a ty myslím, že dokonce často vracejí, plus mají i bundle, že můžeš koupit klidně 4 fotbalistky na jednou. Na 8. pozici jsem musel dát skin Siren, tenhle ten skin je prostě luxusní, ten jenom já, i když nejsem tak jako dobrý v té hře. Tenhle ten skin stojí 12 V-Bucksů, takže modrá rarita, byl cca měsíc zpátky v shopu, samozřejmě, když já točím videjko, ten skin najednou může být v shopu, jo, ale beru to podle toho, co já točím. Tenhle ten skin vyšel v chapter 2 v sezóně 2, což byla super sezóna, takže tohle to je 8. pozice. Na 7. pozici jsem dal Dummyho, dal jsem ho trošku víc jak Siren, protože si myslím, že jako co jsem tak jako sledoval, tak myslím, že ten Dummy se jako používá možná častějc. Ale záleží, co ty vidíš, tenhle ten skin vyšel v chapter 2 v sezóně 3, takže v té vodní. Je to modrý skin, takže stojí 12 V-Bucksů, cca 15 dní zpátky byl v shopu. Má dva pěkný styly, víc se používá samozřejmě ta šedivá. Ten šedivý styl, ten si myslím, že takový víc tryhard než ten žlutej. Takže si myslím, že budete souhlasit a tohle teda je top 7. Na 6. pozici jsem dal skin Zadí, doufám, že to říkám dobře. Tenhle ten skin se postupně dostal do takové jako tryhard pozice, tenhle ten skin vyšel už chapter 2 v sezóně 1. Dneska, co já točím videjko, tak je v shopu, takže to budeš mít tak 2-3 dny zpátky, byl v shopu. Má 3 styly, používá jsem si myslím, že ten basic šedivej a stojí 12 V-Bucksů, plus můžeš koupit i k tomu chlapa, ale většinou všichni kupují babu. Myslím si, že tenhle ten skin v účtě si tryhardíš Fonko, měl bys ho tam asi mít. Na 5. pozici jsem dal Travise Scotta, myslím si, že Travis Scott je ikonický skin, je i tryhard samozřejmě, ale jsou víc tryhard skiny v tomhle videjku, který uvidíš. Takže Travis Scott, top 5, byl v shopu před 736 dny, což je prostě pálka, vyšel v chapter 2 v sezóně 2, stál 15 V-Bucksů, když jsi to chtěl koupit. Typu, že se mnou taky budete souhlasit, že to je tryhard skin. Kupa lidí ho, třeba když hraje turnaje, kapy nebo areny nemá, tak proto ho jakoby nepoužívá, proto ho třeba tak často nevidíš, ale i tak si myslím, že je to tryhard skin. A dostáváme se do top 4 a na top 4 jsem dal Surfičku, což se mnou typu bude většina lidí souhlasit. Tenhle ten skin vyšel v chapter 2 v sezóně 3, to je zase vodní season, léto, to byla hodně dobrá sezona, tam je taky rozbavila. Byla cca 25 dní zpátky v shopu, co si budem, kdo si pamatujete, tak ona vyšla jednou v létě a potom ji vrátili až za rok, jo? V roce 2021 v létě a od té doby potom ji vrací skoro každý měsíc, dostala se i do locker bundlu. Takže typu, že Surfičku, jestli tryhardíš, na určitě budeš mít taky, sice se ti třeba nelíbí, ale jen kvůli tomu, že, že ji ostatní lidi používali, tak si koupil, typu, že to máš stejně jako já bych tenhle třeba skin ani nekupoval, ale mám ho na určitě, protože dost lidí ho taky chtělo a je to takový jako tryhard skin. Dostáváme se na 3. pozici a 3. nejpoužívanější tryhard skin, což se mnou taky typu, že všichni budou souhlasit, jsou lyžařky. Nevím, co k tomu víc jako říct, lyžařky si myslím, že vidíte furt, jak někdo používá lyžařky buď čínskou, kanadskou, jako i ty basic. Já si myslím, že se používají skoro všechny lyžařky, záleží, co kdo má rád. Tady ty lyžařky většinou bývají vždycky na zimu v shopu, ale poslední dobou, co tady koukám, tak většinou byly dokonce po měsíci v shopu. Třikrát za sebou, před 133 dny, pak za 100 dní, pak 70 a teď to je 25 dní, co byly v shopu. Nevím, kdy se vrátějí, spíš bych očekával, že
lyžařky budou back až nějak před zimou, že podle mě teď už nebudou zpátky v shopu, ale neříkají nikdy nikdy. A co jsem ještě chtěl říct, tady ty lyžařky dostaly posledních pár dní zpátky, nebo spíš ty dva měsíce zpátky dostali konečně bundle, že si můžeš koupit lyžaře lyžařku, stojí to 2000 V-Bucks, to znamená, když máš koupenou lyžařku, můžeš mít třeba chlapa za 500 nebo opačně, což je podle mě super. No a na druhý pozici musí být samozřejmě Aura. Aura to je prostě skin za 800 V-Bucks, to je levný skin, super skin, byl to dokonce koncept, který vymyslel jeden koncept artista, vyšel v chapter 1 v sezóně 8. Prostě nádherný skin, dostal už 3 styly, má, jestli se nemýlím, jakou kam byl zpátky cca 16-17 dní back v shopu, bývá skoro každý měsíc. Co víc mu říct, prostě nádherný skin, typu, že většina lidí, kteří koukáte na videjko, taky máte na 95%, i máte v lockeru, protože skiny za 800 bucksů jsou ty nejlepší skiny ve Fortniteu. No, a jsme na první pozici a asi jak očekáváte, na první pozici musí být superhrdinky. Superhrdinky jsou stále nejpoužívanější skiny jako tryhard, co vyšly v sezóně 4, tak stále se používají. Když koukáš na streamy, nebo když hraješ typu, že ve hře potkáváš stále superhrdinky většinou, full bílý, prostě full barva jedna, superhrdinky byly cca 17-16 dní zpátky, taky je to stejný, bývají většinou jednou do měsíce v shopu, stojí 1800, samozřejmě nám vyšly i halloweenské verze, zombie, superhrdinky, tak jsem si jsou super. Co bych docela chtěl, aby ty superhrdinky dostaly bundle, aby si třeba mohl koupit 4 superhrdinky v jednom bundle za levnější baxy. To se zatím nestalo, takže doufám, že to bude. A taková zajímavost, superhrdinky byly dokupy už 20 dní v shopu. Což 20 dní je bomba, jako docela i dost. A ještě 10 dní, aby to už měsíce jako dokup byly v shopu. Takže tohle byly teda nejvíce tryhard skiny top 10. Jestli jsem na nějaký skin zapomněl, nebo jestli ten skin tady není, který si myslel, že tady bude, jako napiš do komentáře, jsem zvědavej a budu ještě rád, když jak do komentáře napíšete, co byste chtěli další top 10. Ty top 10 mě baví, doufám, že to baví i vás. A jestli se vám videjko líbilo, tak jestli ještě nemáš ten like na tomto videjku, tak budu rád, že ho dohodíš a my se uvidíme u dalších videí právě z Fortniteu. Zatím ahoj.